Slyšel jsem o chlápkovi, který se oblíká jako netopír. Já slyšel, že je to Lionel Richie. Jdi to p***. Casey říkal, že máme dostat hodně peněz. Pro tentokrát, na tebe s***. Ale dávej si bacha. Nech to je p***. Netaj, no, to bolí. Casey říkal, že nám dáš obrovský pítel peněz. Nejde to. A kdy máme premiéru? Nevím, ještě ti herci... Na Vánoce jsme říkali, ne? Silenci v pořádku? Pojedeme to prostě třikrát za sebou na jeden záběr, ne? Jo. Tady je vesmírná loď Enterprise! To má být vesmír. Což mi máme? A byla jsi. Nechci vidět dalšího kámoše, jak za sebou tahá žebra. Jak kusy jeho masa lítají kolem mé hlavy. Říká se, že jsi zpátky v akci. Kdo to povídá? Chlap balonáku, co má zaražený ohryzek až u prodloužené míchy. Jenže leží na hřbitově. Vrtule mu usekla hlavu. Vrtulník? Větrnář. Vrtulník? Jestli nejsi zbabilec, postav se mi na čelo! Děti, nekuste. Chodí to zdraví. Krásně.